Když mi to někdo udělá, tak je to strašně hezký. S holkama bych nikdy nehrál. Speciálně na League of Legends. Je to cesta do pekel. Máš ráda, když ti muž pověsí ka... Já jsem toho očima četl trošičku rychlejší než mozkem a... Co, Co nemají, horobě? nebo mají muži říkat od show us? Aha. Co je na roli ženy nejtěžší v téhle době? Na roli ženy. Nejtěžší. Hm. Hm. Fú. Nic nedopadá. Já vím přesně co. Toho je. <laughs> ne, už prakticky všechno, co od chlapů, akorát jsme za všechno mít placený. My se chceme hrozně jako vyrovnávat těm chlapům a že to je hrozně někdy vyčerpávající. Že... Všechno udělá, na všechno si vzpomene, všechno umí, všechno zařídí. Ne, moc se od nás očekává. Co začal projevovat moc feminismus, nějaká emancipace a teď se snažíme... Být. <laughs> ne, moc se od nás očekává. Se začal projevovat moc feminismus, nějaká emancipace a teď se snažíme být hrozně jako nezávislí. Teď to musíš dohnat. Jako Já jsem tý, saku tom, nech si, pomoc, nech si poradit a pomoct od toho To není nic Děti na večerníček špat. už byl a teď spinkat, děkuji chat. Alo do postele, okay, okay. zůstávají pouze homies, co se dorozumívají pomocí donos. Yeah. Jaké jsou vůči ženám předsudky? Asi předsudky. Předsudky, protože prostě v některých zemích je více jak žena. Že nedokážou být tak úspěšné jako muži. Udělej mi jídlo, uklidíš, máš dvě ruce, máš dvě nohy. Udělej si sám. Že všichni říkají, že ženská patří do kuchyně a že to prostě má být ženská v domácnosti. Ta představa o tom, že žena musí zvládat všechno v té domácnosti bez toho, aniž by jí to mělo omezovat ve zbytku oh. jako život. Anya Taylor-Joy? Jsem jiný, to vidí? Asi jo, že? Teď ji napíšou otazníky. Asi být jako ve všem dost dobrá, ale ne až moc dobrá, aby jako nepřezařovala ty muže. Být žena. Být dostatečně žena pro společnost. Asi to, že většinou ženská musí dělat jako několik věcí na Čet, jakoby vlastně? já si myslím, že vlastně na tuhle otázku perfektně zodpověděli ve filmu Barbie v moment, kdy tam má Margot Robbie zhroucení a pak tam začne waflit dvě minuty v kuse o tom, jak těžký je být žena ve společnosti. Myslím, že to je, to je super, to kvituju, ale kvituju to hlavně potom, že hnedka hnedka, jakmile se tam prostě, jakmile se tam vyvaflila, tak se mohli jít prátky Ten nový film s Ryanem Goslingem odložili u nás a vlastně celosvětově až na květen. Měl být u nás, doslova u nás měl být prvního. Doslova u nás měl být prvního. Března a oni ho odložili na 1. května. Je to oficiálně konec. Aspoň to vyjde hezky na Jaro v rozpuku. Čet, kdo pod 30 let používá, kdo, pod 30 let termín Jaro v rozpuku? To mě fakt zajímalo. Já? Dobře to o tom, ale ty máš vyloženě diagnostikovaný autismus. O můj bože. O můj bože. On má pravdu takhle vyjde doslova film, který je lehce romantická akční komedie s doslova Ryanem Goslingem. Prvního května, což je prvního má. Oh, to je můj to bože. Tady. Počkej, prvního května je prvního máje. Tak jsem to ventiloval u tebe, Jinak přeju krásný večer. Čau, Duna je film o tom, že v písku je díra, ne? Ne. Duna je o tom, že pro modré se klidně vymlátějí celý rody a budou na planetě, kde jsou obrovský masožravý červy. O tom je Duna. A proč prostě se to musí zvládat? To, že tě občas profesně chlapy neberou vážně. Možná nějaký prosazení názoru. Nějaký kariérní posun musíš si to víc vydřít, tu profesionalitu, než, než uh, chlapy na stejné pozice. to není pravda, to jim... já jsem nikdy neviděl s... obtěžování na pracovišti. Pokud nepočítám chlapy, kterých jsem si obtěžoval během Lethal Company a vlastně všech dalších streamů, kde hraju s holkama, teda s chlapama. S holkama bych nikdy nehrál. Speciálně na League of Legends, je to cesta do pekel. Slídni si teďko trikoty Če, to je s... obtěžování na pracovišti. My muži, streameři, to si to musíme vydobít. Tohle byste, na... napsali byste tohle ženský streamerce? Napsali byste tohle klajně? Snad? Ok, dobře, jsme na Twitchi, tak pardon, špatná otázka. Jakoby... Proč chcete jenom, abych já se svlíkal? Proč to nenapíšete Melikarovi, Herdinovi? Proč to nenapíšete Napsal bych to dalším streamerkám, ale kláně ne, nejsem zase takový sex. Professionals have standards. Melichar má formu, jak... takže tam to není funny. Počkej, co? Chceš říct, že já jsem tlustý, vyžraný prase, takže se mi směješ, jakmile si sundám triko. Okej, okay, chlapci, ty to není úplně v pohodě. Vojta, spíš to tobě, protože to je jako poslušná vždycky udělá. OK. Wow, wow, chat, wow. Opad, když zjistí, že na obličeji... Nebylo oh no! prověřeno na kožní. Přeji příjemný stream všem. Dvojtečka uzavírací závod. Děkuji moc, Candy Can za 500, ty blázne. No tak v tom případě... Vůjdel, za mě nejlepší kozy na platformě, jo. Ale jako já jsem včera cvičil, takže jakoby dneska bych se klidně cvičil a vlastně bych se jí cítil dobře. Ale jsou dny, kdy prostě se přežereš, ty se prostě přejíš nějakýma zdravýma věcma a v tu chvíli se prostě nechceš, jakoby, nech, nech, nechceš toho, že jo. Mám, aby něčeho dosáhla, tak proto musí udělat 100% víc, než třeba chlapno. O přesně Až 100%! A mě prostě, jak co děláme, vypadá. Čet, já se omlouvám, já jsem jako pro emancipaci, já jsem velký feminista, to je jasný, jakoby já jsem byl dvakrát na Barbie, to znamená, že jsem automaticky víc feminní než 80% národa, ale, jakmile slyším, že ženská musí v práci udělat o 100% víc než chlap, já, je... vykliď mi byt chtěl říct, Čet nejtěžší Je chodit někde sama. Ještě když posloucháme opravdový zločiny, já jsem úplně... Vy když chcete jít s náma třeba někde jako ven, jako když to takhle vezmu kluci, takže vy si řeknete, tak za pět minut můžeme jít, ale my se chceme jako upravit. A no, nechci chodit ven. Jako upravený třeba nechci mání, chodit ven, chci zůstat doma vlastně si, Taky chceme něco Naši udělat, takže to tak že, v můžete můžete těžky, že vycházet s ostatními. Čet, já mám teď tak složitou skincare routine, že si myslím, že reálně, kdybychom měli někam ráno jít, tak mi to bude trvat díl než holce. Negrazík za 70. Vašík pašík tlustá guma. Píše Nekras. Vaši... OK, dobré čet. Dobré, já to chápu, OK, jsem tlustý. Pochopil jsem to, nemusí mi to vyspelovat řezník. Kamo, řezník je 100% tlustší jak já. My ženami. <laughs> Mně přijde, že jako u těch mužských je to takový, že si to řeknou na plnou hubu a nic si jako, nějak jako mezi sebou nehrajo a jsou že prostě hele jako Zdravím, teď jsem došel, už si viděl Bara a Datel na detektoru lži Ježiši, to už by doporučený, no jistě Bara Datel na detektoru lži, vadí ti Datlova insolvence? Jakoby já bych byl pro, že bych zrovna tohle video nechal třeba Hajzetovi, protože upřímně Upřímně mně se líbí ten koncept detektoru lži, českýho. Mě nebaví ty lidi, co jsou nejpopulárnější tam. Ale já jsem prostě starý. Mně přijde, že ty nejsledovanější lidi, co tam jsou, jsou ty absolutně nejnudnější, umělí. Ale tak už to prostě bejvá, no. Oni jsou v té... Oni hrajou tu pozici. Ty prostě chceš ty prachy, tak prostě děláš tu kontroverzi, tohle to všechno, cvičuješ ty partnery. Někdo prostě hraje videohry, jo. Ty, jakoby, musíš si, ty musíš akorát trefit, vole, co je prostě, ty potřebuješ trefit, co vlastně teda jako děláš. A pak baži. hrát roli. Prostě hraj svoji roli v kapele a můžeme se točit. Prostě a teď se uprav, ale ta tvé stará je pěkná jako prostě jako srovnej si úplně ale uh, holky jsou takový, ne, ten make-up je super, vypadám se to jako košťal, ty vypadáš super, jo, nesluší ti to. Asi prožívat. Já si nemyslím, že tohle je problém ženských, to je problém, že máš prostě jenom špatný kámošky. Já to se vás znám ženský, který jsou mnohem brutálnější než chlapy, vyloženě tě zgrillujou na místě. Chat, ano, super, máte americkou psychopastu. Bydlím v libereckých zahradách, 88 židovská, 11. patro. Jmenuji se Vojtěch Fišar a je mi 26 let. Vy jste ani neupravili tu pastu na můj současný věk, už vás nemám rád. Přijde mi, že už vůbec, vůbec vám na mě nezáleží. Nevyznávám sebe kázeň ani zdravý životní styl. Nestravuji se dietně a nepěstuji krásy těla. Ráno bývá můj obličej mírně oteklý, aplikuji bohemkový zábal a hodinu ležím na gauči. U toho se láduji, přirozeně. Sundávám brambůrkovou masu a aplikuji cholesterolovou emulzi ze smažáku. Ve sprše používám deaktivační zvrásňující gel. Mě by zajímalo, jestli vůbec by si mohl koupit zvrásňující gel. Dobré, čet. Ano, jednou jsem zmínil, jsem tlustý. Každopádně, mohli byste třeba tenhle vtip zatáhnout ještě dál a třeba mě dopravdy svlíknout teď zrovna, když jsem vám řekl, že mi je vedro a dneska bych se i rád svíknul. Mít menstruační bolesti a rodit dětě. Mít matko. Já souhlasím, já reálně tohle z toho je něco, co 100% kvituju. Já bych definitivně nechtěl močit krev z penisu. Nesnáším bolesti břicha. Jakoby ženský jsou permanentně potrestaný biologickýma hodinama. Bůh prostě z nich udělal rodičky a z toho je otrava. Speciálně, pokud to jsou ještě takový, který ani dítě nechtějí. Tak stejně ta údržba jede automaticky. To, vlastně tu rodinu, že? jo. Jako, nemyslím si po finanční stránce, ale spíš jakoby to stmelování, přece jenom ta ženská to má v tomhle směru vždycky těžší. Jakože celkově pro mě je problém se jako nestydět, se věřit, jako klukům vůbec Co se očekává od mužů v tomto světě? Co se očekává od mužů v tomto světě? A je, a je to tady. Čau, to nechceš téhle rok dát. Já teď dostanu schýzu před Když to bude slavit deset let. Uh, děkuji ti za 69, nemám to v plánu. Co se očekává v tomto světě od mužů, ti řeknou ženy na Hero Hero. Odkaz na... Ne! Jich ten Hero Hero zaplatil, ale pak to nemůžu streamovat, protože by nebylo fér, když je to placený obsah. Na něj najdeš v popisku. Ne! Teď se nikdy nedozvím, co mám jako muž dělat, co je očekáváno. Boys. Ale, podle mě, to všeho vás potrolili, oni ukázali, že holky dají perfektní signály do té doby, než máš opravdu mít konstruktivní rady, ty dají za paywall, gg. Máš ráda, když ti muž pověsí ka... Já jsem to očima řetl trošičku rychlejš než mozkem a to pověšení jsem si vyložil trochu jinak. Máš ráda, když ti muž pověsí kapal? Tak je to hezký. Kamo, kdo na to může jo. říct vlastně ne? Jako, kdo řekne ne, s... mě to... Ať na nesahá vůbec moje hadry, moje pravidla. No, Tohle je pro je. mě jedna z nejmín konfliktních otázek, co tam kdy byla v téhle show. Jo, mám tady Určitě. Jo. Ano. asi jo. ano. Mhm. Jo, je to hezký. A když mi otevře dveře a když mě pustí, to je jako... Ano. Ale ne, že bych se ho ne nemohla pověsit sama. To, a to je přesně, že já se nepotřebuju chlapům vyrovnat, že jsem soběstačná, že to dokážu udělat. Já prostě, ano, samozřejmě, že si dokážu pověsit ten kabát sama. Ale... Já jsem to rád urobil a slečna si myslela, že jich chcem něčeho ukradnout. Ale jakoby víš, že jí nejdřív musíš říct, ať si sundá kabelku a nesundávat jí sám. Nejdřív tu kabelku, víš, že jakoby... Když mi to někdo udělá, tak je to strašně hezký. Je to maličkost, co mi radost si to nějak neřeším. To mě je fakt jako jednu víceméně nějak. Ne? Nemám kabát, ale jako bundu asi jo. Zažila jsem takhle jedno celý randa, viděli jsme se poprvé. Pořád, jakože po každý mi ho nandaval, sundaval, odtahoval židly a mě co se tí, to nebe. jako, jsem zjistila, že když to bylo asi po třetí, tak se mi to nelíbí. Pro... No, protože co udělal, choval se jako Franta. Arnošt by se usadil, a nechal slečnu, ať se usadí sama, jestli o to opravdu stojí. Oproti tomu Franta, po každý, co ona řekla, jdu na záchod, Franta vstal. Obešel celý stůl, odsunul židli, vrátil se zpátky, což ho definitivně posunulo na femininní stranu grafu protože mně přišlo, že mi jako bere mojí hrdost a na... já jsem prostě <skrý> OK, tak tohle, já, já reálně jsem si říkal, ta ženská dává smysl, když frajer třikrát za prostě jednu večeři odsouvá, přisouvá židli, tak je to asi jako už docela cringe, když to neudělá zgrácí. A dostal jsem odpověď, no nic. No. Si přesně rád dělá věci po svém, takže vlastně, a ještě mi to přišlo vlastně, jakože u něj samozřejmě záleží, jak který kluk se jakože při tom chová dál, ale mě tohle přišlo strašně až jako falešný. To no, jsem snad v životě nezožil. Asi se mi to nestalo. To je pravda, že no, na prvním rande jakoby odsune židli, ale jakmile si vás pozve domů a už to bude jistotka, sadím se, že roličky od toaleťáku nebude házet do koše, nechá je vedle. Ne, no, je to hezký, je to gentlemanský, je to milý, takže jo. Uh, měl bych už před předtím, než bude. Se mi líbí, jak ty postupně graduje ty otázky. Měl by muž pověsit kabát? Další otázka. Kam chceš, aby ti muž stáka? Zcálka... <laughs> OK, dobře. Upozornit. Čet. To zase mně tohle přijde jako celkem jednoznačná otázka. Správná odpověď je ano. Protože to je součást komunikace při... Jako to že... king, ne? Jako, to přijde automaticky. Že to je jako, to je nějaká slušnost, ne? Mm, tak záleží. Co? Určitě. Jestli ta holka bere prášky nebo ne. Teda Takže jestli bere prášky, tak radši ať má krémový překvápko. Aha, aha, OK, dobře. Pokud je to nechráněné, tak jako určitě. Jo, jo, může. <laughs> to příjemnější. Je to, je to lepší. Je to i dobrý slyšet. Spojím, vím, kde ne, tím. asi, přesně, přesně. Je to i dobrý slyšet. Je to i dobrý slyšet. Vlastně ono je dobrý, když je slyšet všechno. Ať to slyší i sousedi. Já souhlasím, protože k tomu sní. tam, Malé. Já to slyš, já to, s... já to slyším. Já to slyš, Co... já to slyším. Já to. Ano, říct, že se uděláš, je opravdu vál, nenechce se zmást. Karle, pověs mi příběh, jak jednou takhle. Bez plus, když Hail o tom vím. Asi ne, nemyslím si, že to je důležité. Asi ani ne. Ne. Asi ne. Ne. To stejně povíš. <laughs> to jo, ale ty vole, ty poslední sekundy. Když řekneš. <laughs> oh, a ja, bože, já už asi budu! V tu chvíli, přece, to jste, v tu, jo, tam o to, v tu chvíli se může zarejt, v tu chvíli můžeš, já, čet. Podle mě, podle mě, Jakoby podle mě, myslíš ty poslední dvě sekundy z deseti? Z deseti misíka. Asi nemusí. Myslím si, že je to anti všechno prostě. Prostě <laughs> jenom stačí. Tahle slečná, já si reálně myslím, že bychom se neschodli na vůbec ničím v životě. Já si reálně myslím, že kdybychom si sedli s touhle slečnou, já jí řeknu. Páni, to je ale venku krásný počasí a ona. Zmokla jsem při cestě sem a bych řekl. Mmm. vynikající teplý kafičko, ona ledárná. Kámo, já ti říkám, to by prostě, tole. ta, ta tohle, Hele. Prostě, prostě jenom stačí, to vyndám. Mně osobně je to jedno, protože já Podle mě by jí dokázal znít jedině Brunsla, jedině. Jaká je tvůj oblíbená skladba od Tool? Ano, to by nikdy neřekla. A protiklady se přitahujou. No stoprocentně, já si myslím, že když třeba ty jsi rád vokální sexu a budeš mít tichou holku, když ty jsi dominantní a ona místo, mysl... ok, dobře, tak to se... Ty prostě neuklízíš jak prase, budeš dělat svinčík, ona miluje úklid, já si myslím, že to bude perfektně fungovat. A pokaždý, co tě za to zjebe, řekneš, dobře, ale magnety taky fungujou, takhle jsem chráněná, ale asi by měl. Vždycky se svým partnerem jsem to tak jako měla nastavený, takže jako ne, že by měl, ale. Já jsem to taky se svým partnerem a vždycky měl nastavený, že. Počkej, počkej, počkej. Ty dva mají nastavený takhle, tak určitě. Asi ano. Mm -hmm. Jo, jo. Tak, aby jsme se na to oba dva připravili, ať se to stihne. Jízlo. kdy? Když jste to dostatečně to chráněný, tak se nevadí, když to pošle dovnitř, ne? <tějt> to jo, ale stejně to může říct, ne? To jako by o tom, jestli ho poslat dovnitř nebo ne, tak to už je jako by... Čet, já, já prostě, jako by poslat to dovnitř je definitivně příjemnější, ale ten úklid je horší v tomhle ohledu. Takže víš co, jako by, podle mě gentlemanský je, musíš, musíš dostat povolenku, takzvanou... Jsi, jako se prodávají emisní, tak ty musíš dostat nejdřív kůmi i sní e, povolenku. Někdy to může být i vodo zdraší. Co? Kdo má sex s kondomem? Já jsem nikdy v životě neměl sex s kondomem. Ovlivňuje tvůj vztah nejlepší kamarádka? A pokud ano, tak jakým způsobem? Tohle by Když zajímalo Arnošta. Vědou vědou. O tom měl několik videí. Když jsou kámošky kurvy, ona bude taky. Mm. Zeptej, se na Zeptej se na cokoliv všech mužů a oni ti odpoví v komentářích. Do na to, baby. Čas drobnou esej. To je všech mužů, oni ti odpoví komentáře. Na co bych se jich zeptala, jo? Počkej, moment, já tady jenom chci jenom říct, protože vím, že to sleduje spoustu mladých lidí. Stačí nebýt kokot a umět se hlídat, pak ten kondom nepotřebuješ. V kouzelníku tohle je největší skurvená píčovina, jakou jsem kdy slyšel a užij si děcko, protože to, co ty kurva si právě napsal, ignoruje to, že máš jakýkoliv príkam a, a vyžaduje to to, že, že, to vždycky úplně perfektně odhadneš a máš 100% kontrolu nad svým ptákem, což nemá za prvý nikdo, za druhý, jako sorry, ale tohle je totální kokotina. Oh! Tam čotit, <laughs> Melicharův alt. oh no! Ahoj kočko, kdy bude točka? Jakoby, sorry, tohle je blbost. Tohle je prostě sračka. Ty jo, to je dobrý, ale vůbec nevím. Proč se chlapy předvádí před ženami? Jako vyloženě je páv. Jak páv? Já jsem spíš myslel... Já jsem spíš myslel jako... Takový vůbec nejsou. Ale slyšela jsem takovou věc, že když má muž se ženou sex, udělá se, tak se mu ta holka na chvíli přestane líbit nebo přestane ho vzrušovat. Tak jestli je to pravda. Je... Jestli je pravda, že když jsou kluci hodně zranitelní, že dokážou hodně ublížit jenom proto, aby se ubránili a přitom to třeba tak jako nemyslí a pak se jakoby by uh, jako že to udělali. Já jsem doslova takovýhle chlap. Tady má naprostou pravdu, slučná. Já nemůžu souhlasit víc. Ty prostě vyloženě kritiku situace nebo vašeho vztahu dokážeš být extrémně osobně, tvoje mužský ego, a pak vylítneš a jsi kurevsky agresivní nebo pasivně agresivní. V rámci toho, aby si jakože vypadal ty vole, že si bráníš nějakou svůj hrdost a to, že jsi sobě stačný, ale ve skutečnosti jsi pak akorát jako koko, a musíš se omluvat. No. Má pravdu. Má pravdu. O čem jsi další dalšíma povídáte, když jdete spolu někam ven. Proč nám holkama hlavy, když jako ve nic necítíte, nebo nechcete jako pokračovat co Já to dělám jenom s holkama, který jsou absolutně stejný. Kde je Vanessa v chatu? Jako je Ale pomáhle, já se jsem, jsem, jsem málem skipnul dono. <tějí> oh no! Čau, bráško. Jsem tu už od série Metro LL na IT. Pokračuji LL znamená tom, děláš, Last Light. Jinak doufám, že se máš fajn. Mank, mank. Upřímně se mám absolutně skvěle. Jakože reálně se fakt mám teďko neuvěřitelně dobře, což znamená, že prostě musíš bejt... neustále na pozoru, protože tyhle ty časy nikdy, nikdy netrvají věčně. A těžké jako třeba tu holku nějak urazit nebo odmítnout, to, tak je to lepší, ne, jako když ji odmítnete rovnou, než když jako další si hrajete tu hru. Zdravíčko, pane no jo, ale jako by... posílám pár drobných. Takhle. já si myslím, že hrát tu hru na začátku, kdy ještě není asi ani jeden jistý, že to je vztah, je jedna z nejzáživnějších částí. Tam je to vzrušo, tam je ten adrenalínek, pak dojdeš k tomu klidu a k té nirváně, když to klapne samozřejmě. A to je jako lepší, ale jako někdo nemá rád tu hru, někdo má fakt rád tu hru, někoho to omezí třeba s věkem, někdo naopak se to naučí mít rád s věkem a nějakým sebevědomím. Takže Myslím si, že to hraní je dobrý, akorát samozřejmě není fér, když hraješ na partnera, nebo když chceš hrát tuhle hru s někým, kdo očividně tam není pro tuhle tu hru a naopak by prostě jenom radši do prdele jako chtěl mít někoho vedle sebe bez nějakých sraček, že jo? Proč si myslíte, že menstruace není tak bolestivá, když to fakt... Protože jsme ji nikdy neměli. Next question! Jako je bolestiv? Jak se dneska máte? Mě by třeba zajímalo. O můj bože, Ono se mě... To je první člověk, který se mě ze... Malo. Ne, já už si prdel, dneska už se mě někdo ptal, jak se mám. Pak ho nechci flexit, ale už se mě dneska někdo ptal. Dokonce se mě dneska někdo i ptal na to, kolik je hodin. no way! Jak na ně, <laughs> jak je mám, mám oslovit vůbec třeba. <laughs> co se vám na holce nejvíc líbí? Třeba jaký si první rande s holkou, co neznají. Čet, Tato... nechám to na vás, co se vám nejvíc líbí na holce? Wow, Čet, neuvěřitelný. Absolutně jste si to skurvili. Tvůj obličej, co? Chlapi mají doslova nejjednodušší moveset. Ten <laughs> frajer právě dal gender, popsal gender jako bose v Dark Souls. Prej nejjednodušší moveset, ty vole, týpeček má. Čet, má někdo 4000 hodin na Souls hrách? Protože mi častokrát kluci říkali, že jsem až moc hodná. Tak jako co jim na tom vadí, že jsem až moc hodná. <laughs> Hele, moje odpověď je, Některý z nás, kluci, máme sebedestruktivní tendence a prostě a jednoduše máme, nám apeluje latina domi momi, co nás bude spíš víc drtit, protože jsme měli takovou jako ostřejší výchovu. A prostě jakoby já, je to strašně krutý, ale ty vole stejně jako kluci, kteří jsou stoprocentně absolutně milí a nedokážou být sarkastický bestie, dokážu být nudný pro některé holky, tak to funguje i opačně. Já si reálně dokážu představit, že některé holky by pro mě nebyly ani nějak moc jako katolický nebo úzkoprsý, ale některé by prostě na mě byly fakt jako strašně hodné. Když já pak přijdu tady na stream a dělám tady takovéhle píčoviny a mám, vám jako radši občas ostřejší srandu a nějaký vyhrocenější, ne vyhrocenější, ale no vlastně jako nějaký jako situace, kde to prostě to bude jako to. Chat! Takže jako v jádru určitě být hodný super, když přijde na ty vážné věci, ale někdo to jako neumí ani jako nevážně dělat píčoviny. Aj. Jestli čurej ve nebo v sedě. <laughs> Jaký to Na tohle nebudu odpovídat, protože je tady hodně kluků a smáli by se mi. Čet, pravda je taková, že já Teď momentálně už x měsíců močím v sedě kvůli hygieně. Ale jakmile se najdu holku, začnu močit ve stoje, abych to kompletně celý zechcal a estabilizuji tím opičí dominanci. V sedě šetříš i prostatu. Real? Heizet dnes řekl, že jakých čí v sedě. Heizet dělá femininní věc. Tak to slyším úplně poprvé. Kdyby se Heizet narodil z vagíny, kdyby Heizet zítra řekl, že má vagínu. Já vyloženě, to pro mě bude nejméně překvapivá věc celého tohoto roku. Vaří lépe, lépe maminka? Proč podvádíte? Jo. Proč podvádíte? Ne. Ale to mi nikdo ne. neodpoví. A sice pro ně nejvíc ponižující. Proč si jako kluci myslej, že si můžu psát s jinými holkami, když jsou zadaný, když holky vždycky všechno zjistí? D Já nevím, protože jim nepíšu o prcání. Prostě je jednoduchý, ne? když jsi s holkou, řekneš jí o všech holkách, se kterými jsi v kontaktu a hlídáš, aby to, nebylo, aby to bylo v nějakých mezích. A.k.a. prostě nebudete ty vole řešit takovýhle věci vůbec. Nesmíš flirtovat, to v poho. Nebo jako dobře, někdo pravděpodobně povolí to. Proč je to otazníky, če? Ty Češ sedě pre s obřezaným pérem se nedá chcát ve stoje. Co? Já, ja, je to... Chat, máte někdo 4000 hodin na obřezaném penisu? Je to reálně, biologicky, biologicky, jo. Já vím třeba, že biologicky je pravda, že kluci, co mají obřezaný penis, nemají tak citlivou špičku žaludů. Prostě, já bych se udělal úplně v pohodě, jenom by si mi třel špičku, udělám se v klidu. Obřezaný kluk ne, protože prostě ty vole je obřezaný, tudíž má, má znecitlivělej ten, tu špičku, protože konstantně se mu třeje o trenky, chápeš? Otupí se prostě špička. Ale jak konkrétně, když jsi obřezaný v Jel, ty dochčeš dál než normální kluk, ty, ale já, jak? Počkej, do prdele, když si kurva sroluješ před koškou, tak přece normálně máš ve finále stejnou stříkací hadici a stejný setting jako kluk, který je odřezaný. To znamená, že pak jde jenom o ten tlak, který vyvineš skrze močák a skrze to trubice. Tohle to so vidělíš, jako když dělal, když dělal tu nádrž v Gimplu, když dělal ten vzoreček na to, aby vypočítal, kolik vody je v té vodní nádrži. Pak jde ten tlak, ten kohout dole, tady zde o ten průchod, aby tam byl tlak dostatečný a potom když to všechno spočteš, na konci vyjde ta průměrná vzdálenost při maximálním tlačení. Jak konkrétně do toho zasahuje předkoška? Vojta, jsem zvyklý na dono matematiku, ale ještě nikdy jsem neviděl židovskou chcací matiku. No, tak teď ji vidíš. Vole. Bez předkošky to nemíří a stříká kolem všude. Čet, na tohle stojí jednoduchý trik. Takhle vezmeš dva prsty a takhle si ji schrneš, než začneš chcát. Zdravíčko pane, právě se se mnou rozešel přítel, protože si po dvou měsících uvědomil, že není na vztah rýdy. Takže alespoň menší díško za safe space a skvělou zábavu. Jakoby, děkuji za 69, chápu, děkuji ti za ten kompliment. Hele, takhle, to je na píču, na druhou stranu, že jako si uvědomil, že není na vztah Reddy, je relativně dospělý. Byl by je, že to samozřejmě uvědomil dva měsíce zpátky, ale mohlo to dopadnout mnohem hůř. Mohla si v tom být doslova mnohem delší dobu, kdyby to opravdu bylo vidět, a jenom by to byla časovaná bomba. Jako to, že ti tohle to řekl. Když teď za týden nebude s inačí čupkou a nebyla tohle pro ně jenom výmluva na exit, tak to je vlastně jako docela upřímný. Dospělý, skoro až. Vždycky všechno. Třeba proč taky takový kreténě. Co by muži... Mm. Měli to, že No. Co by měli vědět muži o ženách? Tak, teď, teď se otevírá. Pan, teď si pište v notýsky. Co by měli vědět o ženách? Hmm, no. Co by měli muži vědět o ženách? No. Ha toho je hodně. <laughs> že třeba když řekneme, že nám nic není, což je jako častokrát to říkáme, protože no vědět, to není to, co by měli vědět spíš, co by měli chápat a to, že prostě ne tak vědět, jako chápat prostě, jako by ne většinou naše chování prostě. No měli by vědět, že, že když už je jako něco takového. Co všechno pravděpodobně muži o ženách neví a měli by vědět, najdeš na Hero Hero. No. <laughs> to by Brunslav nikdy neudělal. Brunslav, Brunslav by určitě. Hej, za ty otázky, která dáte jen hero, hero byste zasloužili na kopa do říti. Chat. Já nemám problém s hero, hero, já si to klidně zaplatím. Počkej, tady jsou odpovědi. Co? Ten MFR odpověděl na úplně všechno. On se nevybral jenom on actually prostě se rozhodl odpovědět na úplně všechno. Wow. Kvapy předvádí, Před ženami, jako vyloženě. Prvně se chceme zalíbit a udělat show. No, Monke strong. A se? Tak se mu ta holka na chvíli přestane. Jo, to je, když se udělá. Nemám to tak. mě se na žena líbí i po udělání. Přesně. Kompletně zničená, spocená, zestříkaná. To je prostě pro mě. Pro mě je tady ten moment. Jako když v Red Dead Redemption postaví ten barák. Nice, už je. No, Ježiš, Žižkov. díra na zemi, velký červený X značí, no, přesně tak adresu tvůj ex. Ale malá strana, tam půjdeme, starý město, náplavka, pohoda.